Hezký večer, milí diváci. Taky dnes pro vás máme připravený pořad Aféry. Ta dnešní bude zábavná až úsměvná. Bohužel se v ní smějí a baví jen dva ze tří aktérů tohoto příběhu. O co jde a jak to dopadne? Počkejte si. Jmenuji se Nela a pracuji v projekční kanceláři. Daná jsem už 12 let a je to znát. Ještě před pár lety by nám Nela řekla, že má šťastné manželství. Teď to ale vypadá na pravý opak. Něco se stalo. Byl to hrozný šok. Můj manžel se zamyká v pokoji s gumovou panou. Nela je znechucená, uvažuje o rozvodu, ale zároveň cítí, že na tom, co se stalo, má svůj díl viny. Je to strašný, ale Felix už doma ani trochu o sex zájem nemá. Felix je ještě mladý muž. Opravdu mu stačí jen nafukovací pana? Nela má podezření, že je to trochu jinak. Felix má určitě jinou ženskou. Fakticky už nevím, co mám dělat. Prvním hostem dnešních Aférách je paní Nela. Dobrý večer. Dobrý večer, vítejte. Vsaďte se u nás. Paní Nelo, vy jste přišla do Afér, protože máte takový pocit, že se ve vašem manželství něco děje a uvažujete i o rozvodu. Můžete nám o tom trošku jako něco říct, co se vlastně stalo ve vašem manželství? Ano, mám starosti, problémy, protože manžel vlastně dělá to, co nikdy nedělal a chová se ke mně ošklivě. A jsme spolu 10 let a už mě to trápí, jak se ke mně začal ošklivě chovat. Vždycky to bylo krásný. A jak se, se k vám ošklivě chovat? Popište to. No, má radši kamarády, dala jsem mu takovej dárek a věnuje se tý, jak se říká, umělý. Paní, já jsem to dala jako ze srany dárek a on si s tím baví a prostě ho prožívá víc jak se mnou. Jako tak počkejte, to tomu se dostaneme. Vy jste mu dala dárek na fukovací panu? Ano, rozumím ano, tomu správně. Jako ze srandy k 40 nám jsem mu dala prostě, aby si, jak se říká, pobavil, že jo, a odreagoval od všeho, ale on to bere tak nějak jako opravdovou přítelkyní, než mě dává jí přednost. A to on to vzal jako vážně, on to nevzal jako for. Ano. A ještě mi řekněte, ten dárek vás napadl, že mu dáte na fukovací panu, protože jste si říkala, že by to mohlo obohatit váš i jeho sexuální život, anebo to byl opravdu jenom jakože fórek, jako aby jako se zasmáli i ti přítomní na té oslavě? Jenom ze srandy, prostě chtěla jsem, aby jsme se pobavili. Jo. Ale on to prostě vzal jakože, jako jsem to dala doopravdy, aby mě vynechal. A vůbec jako se mi přestal věnovat. Jakože se manžel do té pany zamiloval? Ano, tak nějak mě to připadá a má své kamarády, kamarádky a ty jsou přednější jak já. A mě to mrzí. Po 10 letech manželství, no, samozřejmě ta zamilovanost už mohla vyprchat, ale aby se věnoval paně víc než vám. A přistihla jste ho při nějakých jakože sexuálních aktivitách s touhletou panou? Ne, já jsem ho neviděla, to, ale to je jenom taková moje myšlenka. Co si jako... Tak co s ní vlastně dělá, tak nám to popište. Jako vy tak... žijete ve třech teďka v vaší domácnosti. No tak jako sedí s ní nebo prostě baví takový, jak se říká, fóry si dělá, jako, ale jak, mně to připadá, jako když to s ní prožívá, no ale jako neviděla jsem ho. Jo, aby jasně. Se to stalo. Tak jako, ale jak to s ní prožívá? Jako, já si to nedovedu představit. Má ta nafukovací pana nějaké vyhrazené místo u vás, nebo mají schovanou ve skříni, nebo ji vytahuje ne, jenom, ne, když přijde? Ne, sedí normálně s ní v pokoji, kouká na televizi, oblečení, kupuje spodní prádlo a všechno. Prostě... S tou nafukovací panou kouká ano, na jako, televizi? Jako když je to prostě živá žena, prostě přítelkyně jeho. Asi mu do toho nekecá, na co kouká, asi, že jo? Oni ti chlapi jsou někdy zvlášť. Ano. Kupuje jí oblečení, jste ano, říkala? Ano, spodní prádlo jí kupuje a všechno, neuvěřitelný. No. A tyhle ty aktivity dělá před váma? Ano. Nebo když je třeba sám doma a vy už pak přijdete a ta nafukovací pana je oblíknutá? On se k ní chová, mě odstrkuje a chová se k ní lépe jak ke mně a to mě bolí. Já vždycky to nemůžu uníst, prostě ten vztah je úplně jiný. A myslíte si, že manželovi se probudili jenom tyhle ty jiné pudy a choutky, že je měl v sobě vždycky, anebo,
anebo vám to třeba dělá nějak na truc, že se mohl urazit? Neměl to vždycky, jako obrátil se po tom zákroku, co jsem, jak se říká, měla ženské problémy a od té doby se tak nějak obrátilo, že ho nepoznávám. Prostě to chování ke mně je úplně jiný, než by bývávalo. To bylo nádherný, jako říkám, všechno v pořádku. No a od té doby, co jsem po tom zákroku, tak prostě si nerozumíme. Tak možná, že nechce na vás naléhat, protože přece jenom žena, když jde na nějaký takový zákrok, tak musí mít nějaký klid a půst, tak, ale že by se upnul na nafukovací panu. Myslíte si, že v tom je třeba ještě někdo další? Nejenom ta nafukovací pana, ale že existuje ne nafukovací milenka v uvozovkách, ale třeba i živá milenka? Je všecko možné, má plno kamarádů, kamarádek, ale jako nevím, já jsem teda nezastihla ho nikdy, prostě jsem, nevím, nerozumím tomu, jak se jako v tom jeho chování, jaké je, nerozumím opravdu, ne. Takže. Znáte někoho z okolí, kdo má podobnou zálibu jako váš manžel, nebo radila jste se s někým, s nějakýma kamarádkama, co se teďka u vás děje? Ví o tom někdo z vašich známých, z vašich blízkých? No má kamaráda jednoho a s ním se baví o takových věcech a probírají to spolu a jsou velice dobrý přátelé. Takže. A vy máte někoho takového, s kým byste se mohla podělit o tuhletu nepříjemnou zkušenost, jak z toho dál? Mně se nezdá, jakože gumová pana je důvodem k rozvodu, no nevím, já jsem to teda nezažila, aby manžel. Mám jako dobrou kamarádku a taky se bavím o všem s ní. A ví to ta kamarádka, ano, jste se svěřila. Ano, ano. A co vám na to říkala? No, říkala, že to není možný, že jako prostě, aby on měl někoho jiného, že se takhle chová, prostě nechápala to, že by tohle dokázal. Ale říkám, nevím, jak. Já jsem nezastihla ho, nevím, co se děje, nerozumím. Neuvažovala jste o tom, že prostě tu panu jednoho krásného dne vezmete, když manžel nebude doma, propíchnete, poškodíte, no, tak je. Trošku ji zabijete a byl by pokoj? Už to mám docela v hlavě, takhle přemýšlím a právě jako říkám, jsem připravená, ale říkám, uvažuji, jestli se prostě nevschopí a když teda tohle, tak se dám rozvést s ním prostě v tom rozvodu prostě. Myslíte si, že vás rozvedou kvůli gumové paně? No tak, že si nerozumíme, že jsme si přestali rozumět jako manžele, jako prostě si nevyhovujeme jeden druhýmu, jako to bývávalo prostě neschody. Nemáte pocit, že se to může spravit, že třeba až vy budete úplně zase fit po tom zákroku, který jste prodělala, že si třeba s manželem sednete a začnete pomalonku, polehonku, nějakou dobrou večeří, romantickým filmem? Nevím, jako opravdu jako jsem se zklamala a jako bojím se, no, že už prostě to nezvládneme spolu. Že už jako. To je zklamání prostě. No. A dovedete si ale představit, že jako vy byste udělala ten krok a řekla, no, tak jako když opustíš tady tuhletu svoji hračku, tak zkusme to dát dohromady. Bavili jste se vůbec o tom s manželem, nebo on se teďka baví jenom s tou svojí gumovou panou? Nebo baví se jenom s tou svojí gumovou panou a se svýma kamarádama a kamarádkama. Prostě mě jako vůbec nemá zájem se mnou bavit. Prostě nezajímám ho, no, takže jako nerozumím. A jak často vůbec spolu trávíte nějaký čas volný? Nebo jak často jste strávili volný čas dřív, než do vaší domácnosti přibyla tahle ta osoba, jestli tomu tak můžu říkat? Dříve jsme stále chodili, bavili jsme se, chodili jsme na různé společenské večírky, nebo prostě jsme jeho, jak se říká, pracuje jako v dopravním podniku, měli spolu, jak se říká, jsme na zábavném akci a prostě nádherný všecko jako to, ale říkám se obrátilo. I společenský život fungoval všechno. Všecko úžasný bylo, no ale tohle prostě se najednou to tak obrátilo potom. Já si třeba nedovedu představit, že vznikne taková situace, že manžel bude pozvaný na nějaký ples a místo vás vezme tu gumovou nafukovací panu? No, to by byl asi všem prosmích. To zase asi, jako, jo, no, to. Tak to jako zase určitě ne, ale jako říkám, doma mě to dělá jako přede mnou prostě. Jako, mně to připadá jak na schvály, když to dělá. No. Jako, že by vás měl dost a že možná tahle ta třetí osoba ve vašem životě rozčísne něco, co on rozčísnout nechce. Ano. Že máte pocit, že se chce taky rozvést? No, nevím, jako já říkám, to z jeho pohledu prostě nerozumím mu, jako jak to, tak právě bych chtěla, jak se říká, vědět, aby jestli mě řekne on tady,
svůj názor. Já samozřejmě pochybuju, že při zapnutých kamerách on se možná nerozpovídá. Možná jste si opravdu o tom měli napřed popovídat v soukromí a když by to už nešlo dál, tak to tady zkusíme vyřešit. No, my jsme samozřejmě vašeho manžela pozvali, jestli nám vysvětlí, proč to dělá, nebo jestli nám vysvětlí, jestli se opravdu do té gumové pany třeba nezamiloval. Ještě tak to je hezká? Je vám podobná ta gumová pana, nebo je to úplný opak? Ne, to mě blondýna je jako... Takže jste to kupovala s tím, že jako by měl jakože náhražku za vás, kdyby náhodou něco. No přesně tak. Jste si naběhla trošku. No, přesně, jsem udělala chybu. Příště už asi jako, pokud spolu zůstanete, tak na 50 budete asi volit jiný dárek. Ano, přesně tak. Něco ještšího, lepšího prostě, aby... Člověk... Nějaký pobyt ve wellness hotelu společný, ano, bez tak. Nafukovací pany. Ano, přesně tak. Zkusíme se zeptat vašeho manžela, aby nám osvětlil tuhle tu situaci, proč to dělá, jestli se opravdu našel v něčem, co vy teda netušíte, dobře, že ho třeba vzrušuje guma. Nevím, uvidíme. Za chvilku pozveme Felixe. Jmenuji se Felix a jezdím s tramvají. S Nelou nám to ještě nedávno klapalo. Na oslavu 40. si Felix pozval spoustu kamarádů i z práce. Před nimi pak rozbalil dárek, který dostal od manželky a který ho šokoval. Bylo to trapný. Dárek od manželky Felixe urazil. Styděl se před kamarády a rozhodl se pro odplatu. Tak místo manželky mám rád svoji tichou Jaruš. Dalším hostem je pan Felix. Dobrý večer. Večer, posaďte se. Vidím, že se ani nepřivítáte se svojí manželkou, to znamená, že vztah je na bodu mrazu. Vy asi tušíte, proč jste tady, když tady vidíte svoji paní. No, asi ano. Asi ano. My jsme se tady dozvěděli, že u vás doma vznikla taková zásadní situace po vašich 40, kdy jste dostal takový hezký dárek od své paní. No, nevím, jestli bych to nazval hezkým dárkem, ale tak dostal jsem ho, tak jsem se s ním naučil žít. Takže vy jste to vzal jako za své. Překvapil vás ten dárek, nebo byl jste rád, nebo vzal jste to jako for? Dost mě zesměšnil. Zvlášť jakoby mezi přáteli, že jakoby... Jako vzal jste to jako podraz od manželky, tak, že vám dala gumovou panu? Tak. Že vás tak nějak jakože chtěla ponížit, že jste jakože úchyl nebo něco takového? Asi tak nějak. Stejný názor měli i vaši přátelé, kteří byli na té oslavě? Vesměs ano. Tušila jste, paní Nelo, že to takhle manžel jako vnímá? Ne, to jsem vůbec netušila. Já jsem myslela, že to jako bere jako, že jsem si jako for, přesně tak, chtěla pobavit s ním, jako odreagovat jako od nějakých těch špatných věcí. To jsem si netušila ani tohleto, že to tak bere. No, tak tady možná teďka vyjde najevo spoustu věcí, které jste netušila. Vy jste teda s tou panou začal tak nějak jakože žít? Žít, no. Jak se to vám máš, no. No, podle toho, co jsme slyšeli tady od vaší paní, od vaší manželky, tak ta pana je teďka součástí vaší domácnosti a to jakože přímo. Když se s ní díváte na televizi? No, jasný, no, jakoby mám jí vedle sebe, že jo, nekecáme do fotbalu, do hokeje. Jakoby jasný. Ve své podstatě mi plní všechno, co já chci, že jo, páč, nediskutuje. Jasně. Plní vám i ty vaše sexuální touhy? Protože vaše paní se přiznala, že byla teďka na nějakém zákroku, takže má to teďka složité s intimním životem. Co ta pana? Nic, je to společnice. No, je to společnice. Zkoušel jste s ní ten sex? Jo, tak když jsem ji dostal, tak jsem to samozřejmě zkusil a... Že by to byl nějaký zázrak, kterýmu bych se chtěl vracet, tak to určitě ne. No. Aha, takže vlastně vy jste zkusil dárek, který jste dostal, abyste vyzkoušel veškeré funkce, které tento dárek má. Tak. Zjistil jste, že to vám nevyhovuje, ale pořád jste si ten dárek nechal jako... Jasně, tak jakoby, jako člena Jaruš rodiny. Mě do ničeho nekecá, že? No, kdo vám do ničeho ne... Jaruš. Vidíte, to je spokojené. Vy jste ji pojmenoval? To je, že má jméno. Ona se jmenuje Jaruš. Jaruška. Aha, dobře. To je hezké. Manželka říkala, že jste i Jarušce koupil spodní prádlo. Jasně, no tak nebude sedět doma nahá, že? No, to je, že jo. Jasný, že... Dá
dávají přednost, no. Místo, aby koupil něco mě, tak kupuje pro ní. Když má jmeniny, že jo, jak jí koupím voňavku, no, že jo, no. Kdo má čuchat tu gumu, že jo, jakoby. Ten odér té gumy vám moc jako nevoní. Tak, no. Tyhle ty dárky jste kupoval ještě předtím, než se stalo tady s tohletou Jaruš ve vaší domácnosti. Kupoval jste tyhle ty dárky i vaší paní? Samozřejmě. Spodní prádlo? Předtím jako všechno jsme měli v pořádku, ale pak říkám, se obrátila úplně jiný způsob života máme. To prostě věnuje všecko jí, dává přednost jí a mě odstrkuje. Očividně svo mě nestála, že jo? Proto jsi mi koupila panunu, tak mám panunu. Ale já jsem, jak se říká, ze zdravotních důvodů nemohla mít s tebou jasně. Něco. A ne, že prostě to a by ses mě jako odstrčil, to jsem nečekala. Můžu se zeptat na chod vaší domácnosti teďka, tak vy máte Jaru, s tou se díváte na televizi, té kupujete dárečky, koupete jí? No jasně, no. Každý se koupí, že jo? To je hrozný, že jo? No, to je no ale co to ostatní? Co vaření? To asi Jaruš neobstará. To Jaruš neobstará, no. A to obstarává paní Nela? Ano. Takže s tím jste spokojen? Jo. Dělá mu služku, vlastně jako, de facto. Jako no. Pere, já. Vaří, ano, žehlí. Tohle to Jaruš jako to nezvládá, ano. Takže na to máte paní Nelu. Tak. Vy jste trošku bigamista. No, tak já dělám na směny, že jo? No, tak jakoby těžko si budu vařit, že jo? No. Co s tím má společně? Počkejte, děláte na směny, jakože chodíte třeba i ráno domů, ponoční? Jasně. A jste unaven? No, hlavně jsem unavený, že jo? Je ta práce psychicky náročná, takže jakoby pak si jdu lehnout a spím. S Jaruš. S Jaruš. Přesně. Takže když to vezmu kolem a kolem, jste narazil možná na problém, děláte na směny a ten sexuální život už vás tak jako nemotivuje, vám chybí vám sexuální život s vaší paní? Chybí, ale tam jsem unavený z práce, že člověk stárne. Dáváš přednost někomu jinému a ne mě, a že jo? Jsem víc unavený, než jsem býval na začátku, že je to 10 let. No takže, z čeho? Z práce. Prosím teme, no jo, nepovídej. Jenom z práce a dříve jsi nebyl a najednou jsi unavený. No to není tam možný. Sedíme. Tady zazněla i taková jako domněnka, jestli náhodou kromě Jaruš neexistuje nějaká ještě živá Jaruš. Jestli nemáte třeba ještě někoho dalšího. Nemám zapotřebí, mám kamarády, s kterými skočím na pivo, že jo. Pokecáme o Jaruš, o životě. O životě s Jaruš. Vy se s kamarádama bavíte o své Jaruše. Tak všichni toho byli, když jsem jí dostal, že jo, tak to. Se ptají, jestli ještě furt je. Jaký to s ní je? Povídáte si o tom, jako jaký to s ní je? No, takový ty chlapský keci, že jo, klasický. Výborně. Se umějí bavit, že jo, ale se mnou se bavit neumí už teďka, že jo. Chodili jste předtím s manželkou do společnosti třeba i na to pivo s těma kamarádama? Taky chodili. Chodili. A proč teďka už vaši paní tam neberete? Cítíte se tak uražený tím dárkem, nebo jako co se ani stalo? Ne, tak dárkem, tak nechce chodit, tak nechce, že jo. Já už sebou nevemu, páč, ono to vypadá blbě, když se někam člověk přesouvá, měl by vedle sebe nafouknutou panu, že jo, jakoby tak ta ho můžete jí doma vyfouknout a pak ji tam zase nafouknout, abyste jí nemusel pod paží jako na ulici. Počká doma, že jo. Počká ona doma. Za to nekecá, tak jasně, jí to je jedno, kdy přijdete. No, to je vlastně ideální manželka, že jo. Kdyby ještě uměla vařit. Pec. Třeba se toho dočkáme. Že? Nějaká robotka. Už nepotřeboval potom, že jo? To je jasné. Máte nějakou takovou, kromě Jaruš, takovou zkušenost z dřívějška? Zkoušel jste to třeba v pubertě, nebo když ne, jste vůbec. Jako... Vůbec vás to nikdy nenapadlo? Ne, nebyl důvod. A bavili jste se někdy s vaší paní, že třeba takový dárek by byl jako dobrý for někomu darovat, nebo... udělat si z někoho ano, srandu? Si jakoby nevybavuju ani jakoby, ale... Mezi chlapama takovýhle forky jakoby běžej, že jakoby v práci taky jakoby, ale v soukromém životě si myslím, že to nemá co dělat. Jo, takže vy jste to vzal trošku jako podraz od vaší paní. Čekal jste jiný dárek? No a hlavně ke 40. Že jsou to kulatiny, každý ty kulatiny bereme trošku jinak než každý jiný narozeniny. Vaše paní to tak vzala jako for, jako si myslela, že to... Že to bude stranda, že ano, se pobavíme prostě a že budeme... Jo, tak já se bavím. No, vy se bavíte od té doby pořád, no, přesně na rozdíl přesně. Od vaší paní. Víte, že to došlo tak daleko, že vaše paní uvažuje o tom, že podá žádost o rozvod kvůli Jaruš? No, tak dostal jsem ten dárek vodní a teď jakoby nechápu, proč je takový divadlo kolem toho. No, protože se Jaruš, věnujete víc gumový paně než vaší paní, že jo? A to taky není pravda, že jo? Asi sednu, zapnu si televizi, jako jsem to dělal vždycky, tak mi tá v kuchyni, no a hold.
Koukám na fotbal, na hokej s Jaruš. No, jasně. A nepozval jste třeba vaší paní, aby koukala na ten fotbal tak s váma? Tak může si sednout do křesla, že jo? No. Ale vedle ne, jako... nemůže jako vyšprtnout tam, tu Jaruš a sednout si místo ní. Tak kdo dřív přijde, ten dřív mele, že sedí tam Jaruš. A... Jaruš tam sedí pořád, takže... Ne, tak ona má svůj pokoj, že jo, jakoby, no. Takže... Kdo má svůj pokoj? Jaruš. No. Jaruš má svůj pokoj. Ta se u vás má? No, no tak... Má přednosti, plná přednosti. Vy někdy vyfouknete a zase nafouknete, nebo jste ji prostě nechal od té ne, na to dělal, že? Jasně, to je... No, tady jsme taky narazili na to, že vaše paní, nebo já jsem ji tak trošku radila, jestli by nevyřešil tento spor prostě špendlík, nebo nožík, nebo nůžky, že by se do té Jaru špíchlo, ona by prostě... Tak ona za ní se může, že jo? Nic se udělala, do ničeho jí nekecá. No, ale kdyby tam už ta Jaruš fyzicky nebyla, tak možná byste byl osamocen, neměl byste si s kým, nebo povídáte si s Jaruš? Jo, občas taky, že jo. Člověk jí řekne... A s paní si povídáte vaší? Určitě si s ní taky povídám, že to jako nejsme tolik, tichá domácnost. Mnou, jasně, není to tichá domácnost. Ne. No, nemůže to být nějaký takový syndrom vyhoření, že vlastně se cítíte osamocen tím, jak chodíte na ty... na ty směny, že přijdete domů, vaše paní je třeba v práci, vy jste tam sám, že jste si našel jako na doma někoho, s kým můžete prohodit pár slov. Neřešil by to třeba pes nebo kočka místo Jaruš? No tak zase za psem bych musel chodit, že Jaruš je úplně ideální partnerka, páč. Ta nic nechce, že jakoby se psem s kočkou, kočku bych musel čistit, no, se psem chodit. Proč bych to dělal, že jakoby, když chci jít, tak jdu na pivo s klukama. Když, Jaruš nic neříká. Tak ta mlčí a když ideální. Nechci, no tak koukáme za Jaruš na telku a nebo jdu spát po noční, že jo. No, víte co, mně se to zdá velmi absurdní, tenhle ten příběh, protože... evidentně nevypadáte na to, že byste trpěl nějakou úchylkou, že by vám dělala dobře guma nebo ne, já jsem se smířil s dárkem, který jsem dostal. A pořád mělo to. Děláte to trošku na truc vaší paní za to, že vám tenhle ten dárek dala? On bych neřekl. Já trošku jo. Jak vás tak slyším a pozoruju, je to trošku uražená ješitnost. No, chlapská ješitnost je horší než ta ženská, že jo? Ale tak to je prostě. Mám dárek, holt jsem se s ním smířil. Když dojde k tomu rozvodu, myslíte si, že prostě přijdete k soudu, řeknete ano, já se chci rozvádět, protože mám lepší partnerku, než je moje manželka a prostě necháte se rozvést kvůli Jaruš? Já jsem nikdy neřekl, že to je lepší partnerka. Je ideální, jste říkal. Řekl jsem, že je ideální, do ničeho nekecá. Nemusím se s ní hádat o blbostech. Ne. Dobře, neřekl jste, že je lepší, to znamená, že nějaké city ještě ke své paní asi tam přebáje. Kdybych žádný city k ní neměl, tak s ní přece nebudu, jakoby, a zvlášť v dnešní době. Jakoby, jasně, to je... ale mě už to nepřipadá. Odtěhujete se k Jaruš do pokojíčku a nebudete vůbec komunikovat s vaší paní. Jaruš vyfouknu, vemu igelitku a půjdu, že jo. Do garzonky někde tam si užijete s Jaruš. No, je to opravdu absurdní, ale chci se zeptat, kdyby dneska jsme tady trošku jakože na to téma ještě se rozhovořili a my bychom vás trošku přemluvili, dal byste se přemluvit, abyste tu Jaruš vyfouknul a zase začal normálně žít se svojí paní? To já nevím, že jo, takhle spatra nejde říct, že jo, už nějaký rok už jí mám, že jo, si člověk zvykne, stejně jako na psa si člověk zvykne, taky on se ho nezbaví, že jo, jen tak jako. Už po mně nestojí. No a kdyby, nevím, jestli paní Nela je schopná a ochotná se vám za ten dárek omluvit, že by to došlo až do té krajnosti, že by se vám tady... Opravdu nevím, jak bych reagoval, nedokážu to takhle. My jsme si sem do studia pozvali i vašeho kamaráda Martina, který už mi tak jako v zákulisí naznačil, že ty lumpárny s tou Jaruš vymýšlí i trošku on pro vás. Nevím, proč to povídal, ale tak... Můžeme se ho na to zeptat? Když už tady je. Když už tady je, tak ho pozveme. Zvědavá. Tak přijde Martin. Jmenuji se Martin a jsem elektrikář. Lik se znám prakticky od základky, je to bezvadný kámoš. Martin má rád humor a dost často své kamarády překvapuje bláznivými nápady. Nikdy neví, co od něho můžou čekat příště. Překvapilo mě, když Felix dostal od Neliny šupcí panu. Martin je už dlouho rozvedený a říká, že už to tak asi zůstane. Už nikdy se nechci s žádnou ženskou dohadovat o blbostech. Ve vztahu je důležitá úcta k tomu druhému.
Dalším hostem je pan Martin. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Vedle svého kamaráda Felixe. Jak dlouho se znáte s Felixem? No, už od dětství, od základní školy. Mm-hmm. Takže to je takové dlouhodobé kamarádství. Nikdy nebylo v tom kamarádství nějaký šrám, nenastal ne. Nějaký problém? Vždycky jste si byli na blízku. Víte, co se teďka děje tady v manželství Felixe? A zhodou okolností Nelu znáte asi. Jste znám, takový rodinný přítel. A navštěvovali jste se předtím jako rodinní přátelé? Navštěvovali. Chodili jsme s Felixem na pivo. Jo. Občas tam přišla i paní Nela. Na to taky pivko. Občas. Taky. Víte, co se teďka tady stalo a co se děje? Byl jste na těch narozeninách, kdy Felix dostal ten zajímavý dárek od své paní? Byl jsem tam a byl jsem z toho taky překvapený jako Felix s tou dárkou. Taky byste to nevzal jako for, kdybyste dostal na své narozeniny na vychovací panu? To je jako dost špatný dárek pro chlapa, no. No, Felix tvrdí, že to je ideální dárek, že to je ideální partnerka. Ten dárek ho sice zaskočil, ale tak se nějak s tím dárkem zžil, že teď... Je velice spokojený, že? Je velice spokojený. No, víte o tom, co se děje? To je pravda, no. Tak... Víte to? Zžil se, vím o tom, zžil se. No. Znáte Jaruš? Znám, no. Už jste ji někdy viděl? Viděl. Kromě těch narozenin? Viděl. Chodíte k němu na návštěvu, takže víte, že co se tam děje. Jaruš sedí na pohovce, dívá se s Felixem na televizi. On komentuje, ona mlčí. No, tak ideální manželka. Ideální manželka. Ty máte manželku? Ne, já jsem rozvedený už pár let. Aha. Proč jste se rozvedl? Byl v tom někdo třetí, anebo jste dostal taky nějaký nevhodný dárek? No to ne, ale už jsme se nějak odcizili. Aha. Víte o tom, že paní Nela uvažuje o rozvodu, protože to soužití s Felixem z Jaruš se jí moc nelíbí v jedné domácnosti. No, vím o tom. Co si o tom myslíte? Myslím si vůbec o tom, že tady Felix, nechci říct, že se zamiloval, ale že si oblíbil gumovou panu, dokonce jí dal jméno, kupuje jí dárky. Co si o tom vůbec myslíte? No, tak je to uchylka? No, já se nemyslím. Teď je takový trend v Japonsku, že tam si svobodní muži pořizují silikonové pany, dokonalé figuríny, které mají pravé vlasy, mají obličej, který se dá nalíčit, vlasy se dají učesat, nechty, které se dají nalakovat. Je to takový trend v Japonsku, stojí to asi 6 000 dolarů. Vy už v tom trendu jedete? Už máte doma nějakou takovou panu, kterou češete? Líčíte? No, tak osobně ne. Osobně ne. A uvažoval jste o něčem takovým? No, tak člověk by měl možná zkusit všechno. No, si rozumějí v tom, že jo? To jsou velice dobrý kamarádi, to je neskutečný. Felix, si půjčil byste tady Martinovi Jaruš třeba na odpoledne nebo na večer? Proč bych mu ji půjčil, že když bude chtít, tak si pořídí svojí, že jo? Aha, tak Jaruš nedáte? Ne. Nechal jsem, můj... Vidíte, to je moje. Jako prostě, dárek je moje. Prostě pro něj je všecko znamená. Ona dává přednost pořád tí Jarušce. No to je neskutečný. No to je neskutečný. Má taky vlasy? A... Ne, ty budu kupovat teďka. Dva ruku bude tak to... No, líčíte jí? Ne. Ona je krásná. Napřují olejem, že jo, páč, to psali i v tom návodu, že jo, aby nespuchřela. Jo, ale... bude všecko pro ně dělat. Natíráte jí olejem. No, tak bylo to v tom manuálu, že jo, který k tomu byl. Vy to berete jako normální záležitost. Vy jste říkal, že v tom Japonsku ten trend je takový, ale sám jste podotkl, že je to pro muže, kteří jsou sami. Jo, pro single muže to. Ano, ale Felix není single. Felix má svoji manželku, donedávna ještě měli docela hezký vztah. Teď se to trošku pokazilo, nejenom Jaruš, ale i tím, že paní Nela byla na nějakém zdravotním zákroku. To jo, ale o těch problémech víte? Když už jí dostal, tak proč by ji nepoužíval? Proč by ji neměl doma? On se přiznal, že to jednou zkusil použít i tak trošku intimnějc, ale že mu to nic neříkalo, takže evidentně je úplně normální v tom sexuálním životě. Vy byste si to vyzkoušel s nějakou takovou nafukovací panu, nebo máte nějakou takovou zkušenost? No, nemám. Nemáte. A chtěl byste to zkusit? To je těžká otázka, no. Jak dlouho jste bez partnerky, nebo jste vůbec bez partnerky? Jsem rozvedený asi 5 let. 5 let. A od té doby jste neměl žádnou partnerku? No, teď jsem rád, že jsem sám. No, jste rád, že jste sám.
Vy máte Felixe. Tak vlastně má kamaráda. Ivečko, zajdeme se na fotbal, podíváme se někdy do hospody. Ty si rozuměj. A na tom pivu co řešíte? Tam řešíte i tu Jaruš? Když se sejdete nebo na tom fotbale? Jo, tak tam řešíme, jako povídáme si o Jaruš. A no, vlastně stále se o ní baví. Já furt, ty si hajzl, co jsi máme partu, jsme taková recesistická parta ještě s dalšími kamarády, s kamarádkama. Aha, recesisti. Recesisti a děláme různý recesistický akce, forky a tak. Aha. Berete ji třeba na ty akce recesistické, tu Jaruš, Felixi ne? Nebo jste říkal, že ji necháváte doma? Zase by si Jaruš užila. A kdo by se s ní tahal zase? Jasně, ať sedí doma. Ať nic nedělá, ať sedí doma. Šetří. Radíte Felixovi s něčím takovým, jako co s tou Jaruš podniknout? No tak, radím právě jak v tom Japonsku, tak, že by jí mohl nalíčit, mohl by jí oblíct, no, aby vypadal líp. Že byste šli spolu do nějaké parfumérie, tam si nakoupil líčidla, nebo byste použil Felixi líčidla od své paní? No, koupím, že jo. Koupíte. Jako, takový ne, neskutečně, jak se... Čemu ho poruješ, ty jo. Já, pánové, já teda jako vám trošku nerozumím ani jednomu. Začínám v tom cítit velkou recesi, ale jste takový jako, že moc se k tomu nesmějete. Ono asi není se čemu moc smát. Protože... Nestála u mě, dostal jsem panu, tak to je, prosím. On to vzal jako vážně to a já jsem to brala jako prostě srandu, aby jsme se pobavili, on řekla, to vzal vážně. No, řekla vám někdy vaše paní, že o vás nestojí? Už někdy předtím? Přímo úplně ne, že jakoby, ale tak to je asi stejný, jako kdyby ženský koupil Robertka, tak vlastně jakoby jí dávám najevo, že vlastně proč, jako tak tam si vem gumáka a bděj, že jo. To si myslím, že tak není, protože i páry fungují a Robertka doma mají a fungují spolu. Ale musíš se na tom domluvit, že jo, a nedat to před přáteli, před při oslavě nějakých kulatin nebo nějakého výročí, že kdybych jí to dal k výročí k svatby, tak taky jako by maximálně s ním dostanu přes hlavu, že jo, ale... Asi před lidma asi ano, no. To je pravda, že možná to nebyl úplně ten nejvhodnější dárek. Možná jste si mohli udělat jakože soukromou oslavu a tam... Jsi se možná udělala chybu, nevím, já jako jste potom přemýšlím. Jste schopná, paní Nelo, se třeba Felixovi za to omluvit? Byla byste toho schopná? A nebo si budete trvat na svým, že buď to půjde Jaruš, nebo půjdete vy? Tak uvažuji o tom, protože opravdu ho mám ráda ještě stále. A jako co jsem si zažila hezkýho, tak ráda na to vzpomínám a třeba se to zase... Jak přijal byste tu omluvu od své paní? A nebo jste tak zabejčený, že ta Jaruš už bude patřit do vašeho života? Se to sice ve mně mele, ale nedokážu na tohle odpovědět. Nevím, jak bych se zachoval. My za chvíli do studia pozveme ještě jednu kamarádku vaší společnou, která se na tenhle ten problém nebo na tenhle ten příběh podívá ze svého úhlu pohledu. Uvidíme, co na to řekne, jestli o tom ví a jak se k tomu staví. Dobře. Za chvíli přijde Vilma. Jmenuji se Vilma a jsem kadeřnice. Normální člověk nepotřebuje sex shop. Všechny bych zavřela. Vilma si myslí, že Felix měl nafukovací panu po rozbalení dárku okamžitě vyhodit. Radši si nechci představit, jak to s ní dělá. Vilma má pro Felixe slabost a z napjaté situace viní Nelu. Kdyby měl doma, co potřebuje, nestrkal by ho do nafukovací pany. Je to hnus. Posledním hostem dnešních afér je Vilma. Dobrý den. Dobrý večer. Vilmo, vidíte tady své přátelé. Znáte je všechny? Všechny. Všechny. Koho nejvíc? Nelu. Nelu. Víte, co se teďka děje v jejich společné domácnosti tady s Felixem? Ano, vím a Nelinku strašně moc lituji, protože vím, jak je citlivá, jak to když se prožívá tady tuhletu situaci. Víte, že to došlo už tak daleko, že paní Nela uvažuje o rozvodu? To vím a úplně s tím souhlasím. Myslíte si, že by se měli rozvést? Měli by se rozvést. Že prostě každý soud rozvede kvůli gumové paně? No, to, co předvádí Felix teďka v poslední době, tak prostě měli by se rozvést, měli by jít od sebe. Vy jste Felixe viděla někdy s Jaruš? Ano, když jsem přišla po noční, tak jsem je viděla vlastně, jak se na ní ukájí přes balkon. Vy přijdete
ponoční, no, tak vylezete na balkon a díváte na... se, co dělá Felix. Vidím, jo? Mu do ložnice. Tak mě sleduješ, nebo? Prostě vidím, co s ní dělá. No, asi těžko jsi mohla něco takového vidět. No to jsem vidět, teda viděla. To je pěkná hloupost, no, ne? Jako. Bylo to jenom jednou, nebo jste to viděla několikrát? No zatím jenom jednou, ale vím, jaký je Felix, protože mě zval na trojku z Jaruš. Byl taky takový. Ty jo, to Felix vás zval na trojku z Jaruš. No ty jsi u toho byl taky. Neskutečně, ty jo. A ty bys šla jako s mým manželem, jo? No to ne, to prostě... Asi Jaruš byste si to vyzkoušela, to asi to určitě ne. Měl jste někdy takové nápady, jako že pozvete na trojku? Jo, seděli jsme v hospodě, že jo, byl jsem sám. Byla v lázních, že jo, tak jsme kecali, no tak a plácnul jsem takovýhle nesmysl. No. A nemyslel jste to vážně? Ne, určitě ne. Vilmo, já se ještě zeptám, když jste sama, vy vlastně hledáte partnera, Felix je zadaný, když teďka možná brzy bude rozvedený, ale Mirek je úplně svobodný. Co kdybyste to dali s Mirkem dohromady? No, to asi ne. To ne. Jsme určitě kamarádi. A Felix by se vám jako líbil? Tak, Felix není špatný, no. No, to je zajímavý, že jo? Dává to, no teda, zde seš opravdu... Tady možná jako... Hnusná. Moje zachráníme jedno manželství. Já nejsem hnusná, říkám jenom pravdu. To je neskutečný. Takže ty bys šla po mé manželovi, jo? No, místo, abys pomáhala mě, tak vlastně já jsem na tvojí straně, ano, no, jsem na tvojí straně. No, to prostě nastavu, on si to tam rozdává s gumáčem. No to jo, takže... Ani to vás neodradilo, prostě se vám Felix... Já bych to rozstříhala. Jedna na linky straně, tak bych to rozstříhala. A když si minule říkala, ti koupím tohle spodní prádlo, že by se ženský líbilo. No jasně, líbilo. Tak přece nebude doma nahatá, že? To je neskutečný. No začíná to tady být opravdu velmi absurdní. V každém případě, vy jste byla pozvaná na trojku, to jste asi nevyužila. No to jsme využili, my jsme se tamhle opili, v nich doma. A já jsem se ráno zbudila tady ve Felixově posteli. No tak to už došlo takhle daleko. To došlo takhle daleko. Opravdu, to je neskutečný. S pocitem, že nemůže jsme měli sex. Už takhle lžeš tady. To není lež, to je pravda. To byla pravda, to o tom něco snad vím, ne? Byli jsme všichni trošku opilí, nejenom ty, ale tady i Martin. Jo, Martin byl u toho taky. Martin byl taky, byli jsme tam ve třech. Aha, byli jste tam ve čtyřech, byla tam i Jaruš. I Jaruš tam byla. Akorát paní Nela tam neměla. Paní Nelinka byla v lázních. No tak to není moc jako kamarádská služba, nebo jako jste chtěla zachránit Felixe, jsme nebo... Jsme se šli jenom tak pobavit, jako, jo, ale skončilo. Až tak daleko se pobavili, neskutečný, jo, do postele. No tak to seš teda pěkná kamarádka, opravdu. Je to hloupost, nebo Martin by no, určitě, do rytmu, no, nebo jasný. Tam byl u toho, ne? No, zapíráš. On by neříkala asi, kdyby to nebyla pravda. No, jasně. Vy si nic nepamatujete, že byste měl s Vilmou někdy sex, Felixi? Určitě ne, no. 100%. 100% ne. Tak jako z Jaruš. Jaruš jsem řekl, že jednou, když jsem jí dostal, že jo, a od té doby ne, že jo. Já teďka nemám už nevím, potřebu lhát. Nevím, čemu věřit, jako tady trošku mlží všichni. Martine, co vy tak jenom jako na to koukáte? No, tak to určitě není pravda, takhle to nebylo. My jsme recesisti, děláme si různý srandičky, to třeba s tím oblíkáním, aby dostal za vyučenou Nela. Aby prostě pochopil, je to jenom o tom, že... Takže už to z vás leze, takže je to všecko recese. I pozvání na trojku z Jaruš byla recese. Aspoň člověk plácne spoustu hloupostí. No ale Vilma to evidentně vzala jako prostě vážně. Recese, jako on vyměnil Nelu za nějakou umělohmotnou panu. A teď víš dobře, jak to je, že jakoby celou dobu vymýšlíme krávoviny, jaký to dát sežrát. A jak dlouho to ještě jako míníte jako takhle vydržet? Já jsem čekal, že to vydrží tak 14 dní a hned. Propíchne jí a bude hotovo, že jo, jakoby, ale tak očividně to vyhovovalo i jí, že jo, jakoby, že já jsem bezstarostný, sedím vedle svý. Tak měla i své problémy zdravotní, tak jako samozřejmě ten jebit, že řešila své problémy a neřešila Jaruš. Taky jsme tady řešili, jestli by nebylo dobrý Jaruš poškodit, aby se vyfoukla. Nikdo ji nebrání, že jo? Já nesedím vedle Jaruš každý den a non-stop, chodím do práce. Takže je to takový trošku návod, jak by se tahle ta situace mohla vyřešit. To návod, no. Ve své podstatě ano. Co uděláte s Vilmou, která tvrdí, že... Kamarádku odstrčím, prostě už ní, jak se říká, nebude to moje kamarádka, ale jak budu jí znát, ale nebudu jí brát jako kamarádku. A jste schopná odpustit manželovi i tu nevěru s tou Vilmou? Nemá co. No Vilma tvrdí, že s váma spala. Ano, ráno jsem se probudila a měla jsem prostě pocit, že jsem měla s někým sex. Byli jsme všichni opilí. Felixi, vy o tom nic nevíte. To je hloupost, že?
Jako Vilma není váš typ, nebo jako proč je to hloupost, jako na večírku se stalo? Zapařili jsme, že jako mnohokrát předtím, určitě ještě mnohokrát zakalíme, že zapaříme, budeme vymýšlet voloviny, ale jako nikdy ni k čemu nedošlo, jakoby. Věříte paní Nelo Felixovi? Věřím. Že si to Vilma vymyslela? Martine, vy jste taky s Vilmou na tom večírku nic neměli? Ne. Jsme jenom pili. Tak to máte jenom takový nějaký pocit z toho večírku? Byli jsme opilí, ale prostě ten pocit děláte tam to proto, že třeba máte políčeno na Felixe? Tak Felix není škaredej chlap, ale jasně. Nevím, jestli bych chtěla Paní Nelo, tady možná, když se vy rozvedete s Felixem, tak toho Felixe uvolníte a skočí po něm vaše kamarádka Vilma. Nepřehodnotíte ještě tu žádost o rozvod? No jasně, manžel dá šanci, tak se pokusím přemýšlet ještě. Felix, byl byste schopný třeba rozstříhat vaši Jaruš na cimpr-campr a dát šanci vašemu manželství s Nelou? Nevím. My vám možná trošku poradíme, co říkáte. My tady máme hodně lidí, kteří si na tenhle ten příběh určitě udělali svůj názor a za chvilku v hlasování vám dáme najevo, co by dělala většina lidí tady u nás ve studiu. Možná, že vám to pomůže do dalšího rozhodování. Možná ano. Tak jo, tak jdeme na hlasování. Jak jsem říkala na začátku, dnešní aféra byla zábavná, úsměvná, ale jenom pro někoho mohla nebo může skončit i trošku tragicky. Paní Nela se chce totiž dát rozvést se svým manželem Felixem, kterému před pár lety na čtyřicátiny darovala nafukovací panu. Podle řečí Felixe ho to docela ranilo, cítil se zesměšněn před svými kamarády a začal paní Nele dělat tak trošku naschvály tím, že s tou nafukovací panou začal prostě žít. Ne sexuálně, ale bere ji jako svoji partnerku, dívají se spolu na televizi, kupuje jí prádlo, parfémy. Což paní Nela vidí opravdu jako tragický závěr jejího manželství a chce se dát rozvést. Já se vás, milí diváci tady ve studiu, teďka zeptám, jestli si myslíte, že by Felix měl rozstříhat svou milovanou Jaruš, tedy gumovou panu, na cimpr-campr, dát manželství druhou šanci a odpustit své manželce to, že mu darovala dárek, který ho trošku sesměšnil. Pokud si myslíte, že ano, že má tohle to všechno udělat, zmáčkněte prosím modré tlačítko. Pokud si myslíte, že nemá a má pokračovat v životu, který žije už několik let, zmáčkněte červené tlačítko. Zahajuju hlasování právě teď. Končím hlasování teď. Děkuju. Za malou chvíli se dozvíme názor většiny lidí tady u nás ve studiu, jestli byste si měli dát druhou šanci jakožto manželé, anebo jít raději od sebe a Felix by měl pokračovat v soužití s gumovou panou, kterou nazval Jaruš. Pokud se nám rozsvítí modrá barva, znamená to, že většina lidí tady u nás ve studiu si myslí, že byste měli dát druhou šanci vašemu manželství. Pokud se rozsvítí červená barva, znamená to, že si nechte Jaruš a vy se raději, paní Nelo, rozveďte. Uvidíme, co si o tom myslí naši diváci. Prosím, rozhodující modrou nebo červenou barvu teď. Tak, většina lidí tady u nás ve studiu si myslí, že asi to, co provádíte, je tak trošku klukovina. Felixi, co vy na to? Jo, tak bral jsem to jako takovou pomstu. Byl to, prostě to byl blbej dárek, nehodilo se to a bral jsem to jako pomstu, jako, aby si to užila taky, teda, když já jsem si to užil. Ale ten trvalo to docela dlouho. Jste ochoten a schopen tu Jaruš zničit, vyfouknout a začít žít zase normálním životem se svojí manželkou? Určitě ano, jakoby, ale vy to taky přehodnotíte? Jsem moc ráda, budu, jak se říká, vrátím se zpátky ke svému manželovi, tak jako dříve jsme žili spolu krásně. Bude to určitě dobrý. A už bez Jaruš. Tak, samozřejmě. A možná i bez Vilmy. Ano, když to tady dneska zaznělo, jak to vlastně funguje. Přesně. Já vám přeju, aby to vaše rozhodnutí bylo správné. Doufám, že jsme vám správně poradili a snad se všechno obrátí k dobrému. Děkuju.
vám, milí diváci, děkuju za pozornost a budu se těšit opět příště v Aféra. Dobrou noc.